překonat světový rekord počtu slibů za hodinu z 20 kg. Tady 20 kg. Doufám, že to jde vidět. Mám tady dva svědky, kteří to potvrdí. A přeji to mi hodně štěstí. Thank you.
Že funguje ta horní. Tak to někam zase. Ta frasta je úplně dělána pro mě, úplně na mizu. Nahrává. Yeah.
Nevěděl, proto se to hýbalo.
odpočívá. Thank you.
Thank you.
je za rekord? Ze 40 kg za minutu. Kolik dáš? To si dej. Kolik to je? 14. To si dej. Na to se vysel, to mi ne. Jdeš potom? Ne, to bude dělat on. On na to má kila. 40 kg. Jo. Proti tomu, co jsme jeli s Honzou v pondělí.
Nemůžu, to bych nevydržel. Thank you.
Thank you.
dobrý. Tak jenom. Na ně jsou v pohodě. Thank you.
Yes.
Dohromady jsem za hodinu dal 340 km.